Na existenci simulátorů různých profesí jsme si již tak nějak zvykli. Nový Construction Simulator 2015 je víceméně obdobou známého Farming Simulatoru, pouze v jiném prostředí a s odlišnými herními prvky. Největší předností této hry je bezpochyby velký a zcela otevřený svět, který nabízí zábavu na desítky hodin, jak ve hře pro jednoho i více hráčů. Po úspěšném dokončení základního tutoriálu máte k dispozici bagřík, nákladní a kontejnerový vůz. Svůj vozový park můžete samozřejmě později ve hře rozšířit za vydělané peníze z úspěšných misí. Po zvolení mise se téměř vždy musí naložit bagr na vůz, materiály na vybranou misi se bohužel také sami nedopraví. Pokud vás do této chvíle hra neoslovila, zkuste si vykopat vlastní výkop s malým bagrem. Zde se hra stává složitější, prověří vaši soustředěnost. Musíte ovládat více prvků najednou a není to nic jednoduchého. Dobrou zprávou pro všechny hráče je, že hra plně podporuje gamepad, na kterém je ovládání a mačkání více tlačítek najednou o mnoho snazší a příjemnější. Na závěr nesmím zapomenout dodat, že česká lokalizace od společnosti Comgut je velmi zdařilá a rozhodně potěší méně zdatné angličtináře. Hra okolo 500 není příliš drahá a rozhodně stojí za vyzkoušení.